Čauko blázni, vítám vás zpátku naší milovaný série od našeho milovaného Tweezyho. To nejlepší z Valoranta z Twitche, 75. díl. Pojďme se podívat, co za poslední 15 dní se událo na československé Valorant scéně. Mimo toho, že tady Viktor jakoby křičel na rankedu. Chtěla lísky do outu a nedostane prý nic. Tady se trochu předváděl před Viktorem, znáte to. Muselo být. Je to tak. And we play Valorant. To tam nedáme už. No nic. Pohodně se usaďte a pojďme se na to podívat. Nezapomeňte nahodit like, pokud trvá 500 lajků. Budeme moc šťastný. Tak, Vízy, co uvařil si pro dneska? Fero, tečkový krozer, typnu si, že bude tříska něco do stolu. A on je na smurfu, ale ne. Hej, Fero byl na smurfu, možná bych si typl, ne. O, pozor, ale slečna tady, Šoma, Monika. Naše pro playerka, kdybyste nevěděli. Enrik obecný. Ukáž. Zervejc nějaký nový streamer tady ukáže. Jejda strejda. To nenalepilo moc, to nenalepilo zrovna. Ukáž. Aramace. Tady máme nového streamera. S nechutným nožíkem. Tu je ten skin. Názor na tu je ten skin, jako mě se extrémně líbí, jenom se mi tím těžko střílí, ale vypadá to, že je lepý. Joj. Usol, ale co tohle za chlapa s tím vipem, pardon, se mi to přetočilo. Tak, chlap s vipem. Joj! Démon! Neon KFsky, hezky tam běhala. Mimochodem, tyko jsem taky už na on main, pokud byste chtěli vidět Neonku v mých rukách v akci, víte kam dorazit. Ken je z Primu, ojojojoj. Ti to říkám. Dobrý lucky nouskup, ne? Jinak. Ok. To je šance 1:20 třeba, že tu trefíš tuhleto. Jedno kustu možná. Oj. Monster jako mi uchodem je myslím top 5 v Evropě, top 10, něco takovýho. Velice nedoceněný chlap. Ale prostě to je klasika. Tady málo kdo ocení takovéto elos. Fero? To bude křík jak blázen. Fero dostal mimochodem ban a potom own ban. Tak to byla dobrá kreslička. Pěkně to obkreslil. Monika v akci. Z nočního streamu, ukáž. Se Sovou dokonce. Shock dart. Ale má nějaký jinak nastavenou hru, ale než... Ten stun co? Ok, Tesco, Sentinel main. Myslím si, že byla dva tím vandalem, ale to bylo na sajtu tým nejdem. Ok. A ty bych si to stejně prohrál, protože to je 6-12, ale... Nebyl Ace! Tam je to střihnutý. Enrik v zóně. Enrik dokáže hitnout nechutný klipíky, no. Joj, moc pěkný. A tak, znáš to. A mohl bys tam rozsvítit, proč tam má takovou tmu, chlap. Ale co je tohle? Kamo, tuhle ten týpek nalevo, teda tam. Tam nalevo. Jak hodně streamuje, nebo že tady tolik krát, kamo, ty nebudeš do mě narážet. Joj! A ten bridge ne? Ten bridge jak nereaguje, usol. BAM! Actually jsem o tím přemýšlel, jsem ten klip už si koukal předtím. A tady kdybych, potom co zabiju toho druhého, eliminuju, tady je to už tím, já vidím, ten bridge na mě nereaguje. Kdybych sebral tady ten Phantom ze země, nebo co tam měl za zbraň, tak bych podle mě dal ještě oba dva, ale to bylo takový, jako byl jsem tady trochu ve stresu. Ale kdybych byl míň ve stresu, tak si vezmu ten Phantom, cvak cvak, naschle. A nebo bych vyfnul tím Phantomem, že to taky je možný. Jen se bál, že vyfnul tím vipem tady. Teď už bych měl ten Phantom v ruce, jako asi bych nestil tu druhýho, ale jako... Ale jako v pohodě, tři podle mě. O, reálný Šmiro. Opravdový Šmiro, to je Slovák, co hraje Dua z G2 Mimi mimochodem. Názor? Ale myslel jsem, že to je Omen Man, jako hraje Jetku. No jsme všichni jako dualisty, mají nějaké hrou dualisty. Je. Yeah. Bacha Slimáček v akci. Kamo. Počkej. Tomu vůbec nechce těm fragům. To ten byl divoký dost, no. Ten byl jeden z těch divočejších. A! Enterprise dress. Je. Ale to není Enterprise chování. Jak už nefunguje myš, tak já myslím, že jí tak opravoval, jak bouchal do toho stolu. Kdo by to čekal, že se ti rozbije myš do ní? Napereš totální pecky. A! Paní Kejsalejová. Škola Magnuma? Je to škola Magnuma? Ghostík, ne.
4 náboje stačí. All good. Vidíš, 4 náboje stačí zdaleka. Stačí jeden. Nebo dva. O, nový streamer. Atomic. A chlap se modlil a nevšiml si je nemáka. No. Stane se. Kelvinus! Co to má za mikrofon, tam tu pěnu modrou? A jakože schodit se tady nemusel do ranketouči. Tady kdyby vyskočil, koukej. Teď kdyby vyskočil, jaká finta pro Raze Mainy, kdyby skočil a hodil tu raketu a jakoby zatočil se do strany myškou, tak ho to bounce doprava zpátky na zem. Ale chápu, že se soustředil, aby jí trefil tu raketu. Tak to jste se krásně. No, nevadí, neptej se, sorry. Neptej se, asi měl nervy. Pane Monster. Monster si dal kameru rovně místo šikmo a ta se z něj takovýto démon. Jo, tak to je dobrý kill, no. Tak to je dobrá videohra, co mi tady hrajem. Šmiro ostříhaný. To je vysokoškolský gameplay. Chat. To jste vy. Oj. Hrozně divný vidět tu tečku, teda tečku ne. Tu... Krev zapůsob, co dělá ten chlap? 25 let. Blázínek. Ale nový streamer. Aj. Ace? Not Ace, 4K. GG. A kde má kámoše? Odpojenýho. Pohodě. Třísk. No jasně. Kamo. Myslíš, kam se zlomí dřív ta židle, nebo jeho ruka, kámo? Nebyla to, že židle. A pan profesor osobně. Byla paní Kejsalová, jako je pan učitel. Dobrá disciplína, solidní disciplína. A teď si vemte, že tuhle ten chlap nemá, aspoň teda co, já jakože, co tak jako mám nasledováno, tak nemá jistý zatím spot ve tier 1 VC, teď doufám, že nebude muset hrát tier 2 další rok. A, no konečně, kde to? Co dělá starý? Čo robíš, ne asi, kamo. Letec? O, má nervy. Má solidní nervy. Ale tento play, ten jsem dával normálně na TikTok, to jsem musel dát na TikTok tohle. To je ten tuhle ten play jsem dokonce rozebral jakože centimetr po centimetru na reelskách. Možná to nedával TikTok, jenom na reelskách. No proto byste mě měli sledovat všude radši. Viděl jsi to? Viděl jsi to? Neviděl, kamo. Neviděl jsem to. Enricos Iglesias. Ale Stratosfero a Statoro tam měl tím jenom jeden klip, kamo. Juuuuj. Ale tady počkej, tady fokus na tento klip. Tohle je Redemption Enrika z toho klipu, co měl na začátku na stejném místě. Jednoduchá videohra, Jet Vipo. 1v4. What? Oh my God. Jak zabil tu clove? Ještě jednou. Ještě jednou se to rozebereme, ukáž. Pořádku kill. Pořádku kill, clove defuzuje. Teď jí zabil. A jeden hit ještě na... WTF, může být. Vivík obecný. Jo, ale já fajn. Bochni si. Oh, je cheater. What? Zase cheater? Reference na Soru. OK. Tak já myslím, že tohoto video nemůže být kompletní bez Astadorovou klipu za posledních 14 dní, protože hraje Valorant dost. Protože Viktor je milovník Valorantu, tak tady máte jeden klip. Aby zastavu 0809. Tady máte ještě jednou, takže tohle je podle mě solidní kousek. Tohle je prosím pěkně stejná hra. Ne! Kamo. Tak. Tímto to bylo zakončeno. Tak. Tak tuhle ty klipy jsem znal a tuhle ten klip neznám. Keď si štíkneš vajka do zipsu. Lampy. Ukaž? Joj, Viktor, co to tam bylo? Lampy. Tak trochu pískanec. Ještě pár klipů, tady cheaty se jmenuje. Cheaty jsme na tento klip, ukaž. Co tam bylo? O, Spectre tady proletěl před ním.
A ti to byl Spectre. Ok, tak jsem celý, se mi to zasekalo z toho. Ok, tento klip se jmenuje Bunny Hop. Ukáž Bunny Hop. Starý, pomoc mi! Jo, to je tohle ten, tak to jsme viděli. Ten jsme viděli, tohle ten, je tohle Bunny Hop. Tak tento klip se jmenuje Loading. Se Sovou, pozor. On je tu, jsou tu obi dva, kamo, Světě, Světě. Světě. What? Co dostal? Tak to jsem ještě neviděl, kamaráde, ještě jednou. Skrz ten nest normálně, koukej na tu rejnu. What? To nemá do kompilace pro toho Chambera. Ok, jazyk bohou, jsi na ní dozadu jazyk bohou. Gash? Chamber last? On byl na celongu. Nám jdu. Hej, apa jordo jartýr, man. Tíra, turna, táta. Ok. Tohle jsem actually udělal. Tak, klasický Valorant klipík. A poslední se jmenuje I am God. A to bohužel vím, co je to, máme v jiném videjku tady. Přemýšlím, jestli to máme starým udělat tady to. No, tohle to se stane. Dali jsme si ale pravdu tuhle sérii, že nebudeme tady ukončovat video na špatným play, aby to na někoho házal špatný svět. Tady jsem našel Turbo Omen play a Statoro. Pojďme se podívat ještě na jeden Turbo play. Neříkej mi, že to nebude nasypané. Ukaž. A je to tady! Turbo Omen play. Sleduj to, portne za ně, ne? No jasně. No jasně. No jasně! Jojojojojoj. To byl play jako chlapci, to nomé napíše do knihy. Napište to do knihy. Jak je takovýhle portíček, ten i na Radiantu by se lidi nestyděli. Tímhle to určitě můžeme uzavřít. Pokud se vám video líbilo, chtěli byste pokračovat mít další díl takovéto naší série. A samozřejmě tweet, aby udělal další díl 76, nezapomeňte nechat like. Originální video máte ještě tak v popisku. Pokud se vám tuhle ty reactions líbí tady na kanále, nezapomeňte nechat odběr. Vycházíte tady na hlavním kanále každý 3 dny nový video, ale někdy častěji, takže zapněte si zvoneček a v náhodný časy, ať vám nic neuteče. A pište do komentářů, který klip byl nejlepší. Pokud jste to koukali až sem, ať vím. Pro bonusový content mrkněte na druhý kanál, kde teď bude update, co se děje ve Valorantu. Taky Kanzer, budu tam natočit update teď akorát pro vás. A jo, sdílejte kamarádům, který mají rádi Valorant. Moc děkuji za sledování. No a tady máte další sledování doporučení pro tebe právě od YouTube. A tady ode mě poslední nahrané video na YouTube. Taky všechno je pro tebe, takže vidíme se tam a zatím. Seva! Kvaša!